Únorová Praha. Památník na Vítkově. V den 23. výročí února uctili představitelé našeho politického života památku Klementa Gottwalda, který vedl komunistickou stranu Československa a dělnickou třídu proti buržoazii v první republice, v boji proti nacistickým okupantům a který dovedl náš lid k vítězství v únorových dnech 1948. Jak to vlastně u nás tehdy před 23 lety bylo? I když košický program dal rozhodující moc v republice lidu a položil základy demokratického vývoje našeho státu k socialismu, přece jen poražená třída se snažila znovu dobít ztracené pozice. Spoléhala na vzrůstající napětí mezi kapitalistickým a pokrokovým táborem. Vzorem jí byl i úspěch francouzské buržoazie. Podporu měla také v zahraničním kapitálu, který se snažil republiku k sobě připoutat. Komunistická strana s revolučními odbory bojovali proti líbivé politice národních socialistů. Reakce se snažila rušit znárodňovací dekrety a štvát proti Sboru národní bezpečnosti, který stíhal šmelináře, rozvratníky, špiony a spiklence. Také ovládnutí sociální demokracie pravicí nahrávalo reakci do karet. Protipokrokový blok začal fungovat. Vnitropolitická situace se zostřovala každým dnem a každou hodinou. Reakce chtěla zvrátit vývoj v republice jako v roce 1920 a cestu úřednické protilidové vládě měla otevřít vládní krize vyvolaná demisí 12 reakčních ministrů. Velvyslanec Spojených států Steinhardt přiletěl narychlo do Prahy. Celá řada amerických důstojníků přijela náhle poznávat krásy Československa. Více je však zajímal názor na vzniklou situaci pravicového předáka sociálních demokratů Mayera. Také u prezidenta Beneše si západní diplomaté dveře jen podávali. Všechno bylo připraveno. I skladiště zbraní na sekretariátech reakčních stran. Pro koho? A hlavně proti komu? Dělníci vedení komunistickou stranou však nečekali. Ustavili akční výbory Národní fronty, vytvořili lidové milice na obranu znárodněných továren a byli rozhodnuti nepřipustit nový Mnichov. Stáli pevně za požadavkem, aby prezident Beneš přijal demisi ministrů. Ráno 21. února se rozevřely brány továren. V mrazivém vzduchu se dali dělníci na pochod. Cíl Staroměstské náměstí. V noci se dověděli, že v 10 hodin promluví z balkónu Kinského paláce předseda vlády Klement Gottwald. Ve stejnou dobu se plnilo také náměstí Svobody v Brně, stejné nadšení bylo také v Ostravě, Bratislavě, Plzni, Hradci Králové, prostě ve všech městech republiky. Nikdy v naší historii netvořili politické dějiny tak velké masy lidu. A pak celý národ slyšel rozhodná pevná slova. Chceme tuto krizi řešit ústavně, demokraticky a parlamentárně. Navrhujeme, aby za odstoupivší ministry byla vláda doplněna novými lidmi. Den na to, v neděli 22. února, se začal Pražský průmyslový palác plnit 8000 delegáty z celé republiky. Jednotné revoluční odborové hnutí, největší organizovaná síla ve státě, řekne své požadavky. Sjezd prohlašuje, žádný rozvrat nepřipustíme. Jsme pevně odhodláni učinit rázný konec všem reakčním piklům, spekulacím na pravicové puče, špionáži i jiným vlastizrádným rejdům.
nestrpíme rozvratnictví a sabotáž. Ani ve vládě, ani v parlamentě. Po rezoluci, kterou přednesl předseda Ústřední rady odborů Antonín Zápotocký, hlasovali nejdříve členové Ústřední rady odborů. Rezoluci schválili proti pouhým 3 hlasům. Pak hlasovalo plénum. Z 8000ového shromáždění bylo proti rezoluci, která jednoznačně požadovala uskutečnění socialismu v našem státě, jen 10 delegátů. Bojová slova rezoluce se začala naplňovat skutky. 24. února ve 12 hodin se po celé republice rozhostilo ticho. Manifestační stávka zastavila na hodinu kola továren, rachot zbíječek, činnost úřadů i ministerstev. Na 5 minut se symbolicky zastavila i doprava. Pracující se hlasováním vyjadřovali k rezoluci z nedělního sjezdu závodních rad. 25. února se opět pražské ulice zaplnily lidem. Všichni směřovali na Václavské náměstí. Dnes má padnout rozhodnutí, zvítězili jsme nebo budeme bojovat dál. Předseda vlády Klement Gottwald předložil prezidentu Benešovi definitivní návrh na doplnění vlády. Beneš slíbil, že se rozhodne ještě dnes. Antonín Zápotocký zdůraznil, že lid se už nemíní dále nečinně dívat na protahování krize. Své řekl i ministr vnitra Nosek. Václavské náměstí se konečně dočkalo. Klement Gottwald, který odpoledne znovu jednal s prezidentem Benešem, přijel s rozhodnutím. A pak se Václavským náměstím nesla slova. Soudruzi a soudružky, drazí přátelé, právě se vracím z hradu od pana prezidenta. Mohu vám sdělit, že všechny mé návrhy, tak jak byly podány, přijal. Staroměstské náměstí po 23 letech 25. února 1971 mluví člen předsednictva UVKSČ Antonín Kapek. V souvislosti s 50. výročím založení Komunistické strany Československa proto považujeme za nutné znovu vyzvednout únor 1948 jako jeden z nejvýznamnějších mezníků v dějinách bojů naší dělnické třídy a pracujícího lidu jako jedno z největších vítězství Komunistické strany Československa, tvůrčího uplatňování marxismu-leninismu. Z února 1948 čerpáme cenná poučení i pro řešení současných problémů ve straně a v celé společnosti. Manifestace k 23. výročí února v Praze byla důstojným nástupem k oslavám 50 let Komunistické strany Československa a přípravám na 14. sjezd.